Chtěli jste Karviní vrátit porážku, co se povedlo? Spokojenost? Jo, tak myslel jsem, že to rozhodneme trošku dřív, než na konci druhého poločasu, ale ve finále ty dva body jsou důležitý do tabulky a jsem rád, že se nám to povedlo, i když to bylo takový hektický, ale já si myslím, že se jim to pojede hůř domů, protože prohrát tady o 10, to byli v pohodě, teďko u gole je to horší. A není to pro vás o to slabší, když to rozhoduješ takhle úplně na konci a ještě vlastně ve chvíli, kdy už to vypadalo, že zase oni to otočili? Jo, tak vždycky takovýhle zápasy, si myslím, že nás jenom posílí do toho playoff, protože tam se hraje vyrovnaně až do konce skoro každý zápas, takže pro nás dobrá škola a jsem rád, že máme dva body. Jsi jim nasázel hodně branek, bylo to záměr, že to kluci budou hrát na tebe, anebo je to prostě tím, že jsi nejostřejší spojka Plzně? Tak nejostřejší, to nevím, ale jakože někdo tupější, to nevím. Ale... Ne, dařilo se mi v Karviní, jsem rád, že jsem to mohl zopakovat a padalo to tam, takže potom se spíš kluci snažili mi to tam nějak připravovat a když to tam padá, je to důležitý. Ty poslední zápasy střídáš do obrany, ne? Pomůže to potom v tom útoku, že tam je víc sil? No tak na síli to možná trošku pomůže, ale spíš vidím tam i mínus, že se do toho kolikrát nedostaneš do nějakého toho rychlého útoku, kde můžeme překvapit a trošku se to brzdí, ale samozřejmě na ty síly je to dobrý. Čím jsi šel na tu sedmičku po čase? Ty jsi šel, protože Miky nedal předtím, předpokládám? Tak nikdo jiný ostříleč se nezbyl, nikoho jsem tam nevěděl, jak se musel jít, no, takže... Kdy jsi naposledy zahrával sedmičku, ty na ní nechodíš běžně? Tak myslím si, že naposledy ve Švajcu, no, takže ani netrénuju na tréninku, tak jsem si ji zkusil dneska. Nikdo možná půjdu příště. Nikdo z kluků tě nepřemlouval, že půjde? Ne, už to určitě nepřemlouval, tam spíš nikdo nebyl na tuto poslední. Předpokládám, že by se s Karvinou chtěl znovu potkat ve finále. Jo, tak ty zápasy mají úroveň a myslím si, že to je takový to nejlepší, co může Česká liga nabídnout. Ještě k tý sedmice, měl jsi dopředu rozmyšleno, nebo si čekal, co udělá Nema v bráně? Tak mám ji rád, no, tak jsem se spolehnul na takovou jistotu a vyšla. No.